velmi zajímá. No a to je nejenom ekonomické, ale také ekologické nakládání s vodou v domácnostech. A o tom si dnes budeme povídat s odborníkem na čištění a úpravu vod Karlem Plotinným. Ještě jednou dobrá ráno. Dobrá ráno. A pojďme tedy ke konkrétním typům, jak to udělat, když už máme třeba byt, už je nějakým způsobem zařízený, předpokládám také tím centrálním nebo centralizovaným systémem odtoku, ale chci s tím něco udělat a chci začít opravdu šetřit a myslet jak na peníze, tak na životní prostředí. Co mám dělat? Tak pokud máte byt, tak s tím moc tedy asi dělat nejde. Tam jde právě jít tím směrem teda těch změn návyků, případně těch malých úprav, jak jsem říkal, ty použít třeba nějaký ty spořiče těch vod a podobně. Jo. Takže tam můžete určitě ušetřit nějakou tu vodu. Spořiče vod, pardon, je dost možné, že někteří z našich diváků ještě nenavštívili ani vodoinstalatérství, ani elektro, takže neví, jak ten spořič vody funguje. Můžeme to přiblížit alespoň? Tak spořič vod je taková vložka, která se používá třeba do vodovodního teda kohoutku a která vlastně sníží tlak vody na tom výtoku z toho vodovodního kohoutku a tím pádem odtíká méně vody ve chvíli, kdy tedy tu vodu nespotřebováváme právě a tím vlastně dojde k snížení množství vody, který teda odteče bez využití do kanalizace. Můžeme i v tom bytě nějak vodu recyklovat? No takhle, spíš bych se bavil o nějakém domku nebo takhle, jo. V tom bytě tam většinou moc místa nemáme a jsme teda vlastně limitováni tím, že jsme teda napojeni na pitnou vodu a zase na druhé straně jsme limitováni tím, že vypouštíme do nějakého společného odpadu. Takže v rámci bytu to není úplně jednoduchý něco zrecyklovat. Samozřejmě dá se použít třeba voda ze splachování na splachování záchodů, ale to si myslím, že v našich podmínkách zatím není ekonomicky, jo? Že když si spočítáme množství ušetřené vody a spočítáme si náklady a případný vlastně problémy, které by třeba tím mohly vzniknout, tak to zase ještě až tak ekonomicky není díky teda ceně vody, kterou dneska máme. Dobře, tak než se vrhneme na to, jak dopředu myslet na šetrné zacházení s vodou a hlavně šetření při výstavbě nového domu, tak se dostaňme do domu, které už stojí, které už jsou nějakým způsobem napojené, ale přesto všechno tam je dostatek prostoru na to, aby se něco upravilo, něco přikoupilo, něco dostavilo. No, takže když bychom si vzali už ale třeba takový rodinný dům, kde můžu tedy využívat třeba dešťovou vodu, tak určitě bych uvažoval to, co třeba je teďka předmětem toho dotačního programu dešťovka, tak určitě bych uvažoval nad tím využít tu dešťovou vodu třeba na splachování. Jo, to znamená zachytit si dešťovou vodu do nějaké nádrže a část toho rozvodu té pitné vody si nahradit rozvodem tady téhleté užitkové dešťové vody a tam určitě má smysl něco ušetřit a ušetříme teda nějakou tu pitnou vodu a navíc tedy můžeme potom tuhletu dešťovou vodu využít na praní, kde tedy ušetříme prací prášky a tím teda pomůžeme ekologii a můžeme tuhletu dešťovou zachycenou vodu použít potom na závlahu, což zase je samozřejmě lepší zavlažovat dešťovou vodou než pitnou vodou, která v sobě obsahuje mnohem víc solí a může způsobovat jakoby zasolení těch pozemků. Takže tam pro rostliny určitě je lepší dešťovka a pro to prání je určitě taky lepší dešťovka. Takže nejenom ekonomické důvody, ale i ekologické důvody potom nás vlastně navádí k tomu používat tady tuhletu dešťovou vodu. Jak byrokraticky nebo finančně náročné v České republice vytvořit takzvaný ostrovní dům? I o tom se budeme nakládání s vodou v domácnostech. To je jedním z témat Dobrého rána na dvojce s datem 18. září. Jsme velmi rádi, že právě s Karlem Plotinným, odborníkem na čištění a úpravu vod, teď můžeme povídat o tom, na co myslet, když chci ekologicky i ekonomicky využívat vodu, i tu odpadní, a mám v plánu vybudovat nový dům. Takže pokud chcete vybudovat nový dům, tak určitě bych nezapomněl na to řešit využití dešťových vod, protože tam ta jak návratnost, tak ten ekologický přínos je největší. To znamená, v každém případě bych si udělal nádrž na dešťovou vodu a
část rozvodu v domě bych udělal jako rozvod užitkové vody a tuhle tu vodu bych potom používal teda přinejmenším na splachování záchodů, ale dnes už se stále častěji dešťová voda používá i na osobní hygienu, což vlastně ocení zejména ti, kteří mají třeba problémy s nějakými ekzémy a podobně. Takže takový nový trend je využívat té dešťové vody víc právě z důvodu tady těch zdravotních. Takže tam tím směrem bych určitě uvažoval. Pardon, já mám k tomu dvě takové praktické otázky. Jak velká by měla být ta nádrž, aby to nějak mělo smysl a pokrylo to třeba čtyřčlenou rodinu, dejme tomu na to splachování? Aby jsme tam potom nemuseli s kýblem dolhevat z vodovodu. No a tam takhle, to dolívání se vlastně většinou řeší takovým automatickým připouštěním vody. Existují na to systémy, které umožní to připouštění té pitné vody, ale zabraňují tomu, aby tahle ta dešťová voda vnikla do toho rozvodu pitné vody. Takže to je teda postaraný, to je jedna věc. Druhá otázka byla teda ta velikost. Tam zhruba, když vezmu tu 4-5členou rodinu, tak jsme u nějaké 5-6 kubíkové nádrže na dešťovou vodu, ale samozřejmě musíte vidět teda i z toho, jak máte velkou střechu a jestli jste schopni tu nádrž naplnit. Jo? Samozřejmě větší nádrže se používají tehdy, pokud chcete potom ještě tu vodu teda používat třeba na tu osobní hygienu, nebo pokud chcete používat i vodu na zálivku, nějaký to automatický zavlažování v té zahradě, tak tam třeba skončíte i u 10-kubíkové nádrže, aby vlastně to dopouštění tou pitnou vodou bylo minimální. Ještě jeden stručný dotaz tady k tomu. Je potřeba, když budu využívat dešťovou vodu třeba na tu osobní hygienu, je potřeba ji nějak čistit, třeba chemicky nebo biologicky, jak se to dělá? Takhle, většinou, co se týká těch rodinných domů a podobně, tak tam stačí mechanické přečištění. To znamená, že co se týká toho splachování a podobně, tak tam stačí přečištění pomocí takového filtru na nátoku do té nádrže. Pokud bych chtěl tu vodu používat pro osobní hygienu, tak je dobrý ještě teda přefiltrovat i z důvodu teda toho, aby nevznikaly nějaké problémy na těch zařizovacích předmětech. Jo? Dobrém ráno, na Dvojce jsme několikrát probírali takzvané pasivní domy. Diváci už to znají, ale kdyby se chtěli zajímat o takzvaný ostrovní dům, po čem se mají ptát? Proč by se na to vůbec měli ptát? Ne, v tomto smyslu vlastně ostrovní dům je vlastně dům, který není napojen na veřejnou kanalizaci a není napojen na veřejný vodovod. To znamená, ten dům funguje jako nějaký systém a já do něho potřebuji získat nějaký vstupy, což je voda třeba ze studny nebo dešťová voda a podobně. A zase z tohohle systému jsou nějaký výstupy, to znamená, musím někam tu odpadní vodu vypustit a podobně. Takže podle toho, jaký tam mám ty místní podmínky, tak tenhle ten problém řeším. Pokud mám dost vody, tak v pohodě, tím pádem nemusím třeba tolik té vody recyklovat a podobně, ale většinou problémy jsou s tím, kam s tou odpadní vodou. Jo? To znamená, pokud mám v blízkosti nějaký vhodný vodní tok, tak takovým standardním řešením je nějaká domovní čistírna, která tu vodu vyčistí a je možno vypouštět do toku. Tím pádem taky nejsou nějak, řekl bych, uzdí, co se týká toho řešení tady téhleté problematiky. Problém je, pokud tedy nemůžu ani vypouštět do toku a pokud nejsou ani vhodné podmínky pro zasakování vyčištěné odpadní vody. A měl bych tuhletu vodu odvážet, což znamená třeba 20-25 tisícový náklad ročně na vyvážení tady téhleté odpadní vody. A tam samozřejmě potom má smysl zvažovat, jestli tedy a co recyklovat v tom domě, abych minimalizoval množství té vypouštěné vody. A tam má smysl třeba se bavit o využití právě té vody ze sprch na splachování, tím pádem si snížím množství vypouštěné vody na polovinu, tím pádem potom polovinu i odvážím a už i ta ekonomika celého tady toho opatření je zajímavá. No, nakládání s vodou je velké téma. My jsme ho dnes jen tak naťukli, ale věřím, že jsme se o něm nebavili naposledy. Děkujeme za všechny informace, které jste nám předal. Mějte se hezky. Naschledanou. Taky děkuji za to, že jsem tady mohl být. A...